Dobrý den všem, nejprve se na začátek tohoto výboru pro náboženskou kázeň navzájem představíme. Tak bratře Jan, můžeš se nám představit? Ano, vyrůstal jsem v rodině svědků Jehovových a byl jsem pokřtěn v roce 2000. Můj teokratický život mě přivedl do mnoha sborů a již jsem se účastnil i vedl výbory starších. Měl jsem radost, že jsem mohl sloužit na stavbách, nejprve ve Francii a poté i v zahraničí. Také jsem sloužil jako betelita ve 3 různých pobočkách, což mi umožnilo setkat se s některými členy vedoucího sboru. Velmi dobře, děkuji. Bratře Sergej, můžeš se také představit? Ano, s potěšením. Jsem svědek Jehovův od roku 1992 a starším jsem byl ustanoven v roce 2005. Také jsem vedl výbory pro náboženskou kázeň, zkráceně CDR, což jsou vlastně setkání, při kterých se řeší problémy spojené se závažnými hříchy, kterých se někteří členové sboru dopustili úmyslně, vědomě a často opakovaně. To tedy vyžaduje zvláštní pozornost, abychom mohli danému člověku pomoci, což je často i hlavním cílem těchto setkání. Také jsem mnoho let sloužil jako stálý průkopník v zemích nebo oblastech, kde je naše křesťanská evangelizační činnost oficiálně zakázána, což mě vedlo ke spolupráci s dozory těchto předpisů, které jsem doprovázel na někdy riskantních misích s cílem pomoci izolovaným nebo ohroženým bratrům. Velmi dobře, děkuji. Co se mě týče, bratře Mojžíši, jsem pokřtěn od roku 1985. Byl jsem ustanoven starším v roce 1998, takže jsem měl příležitost vést výbory pro náboženskou kázeň, takže tuto schůzku zahájíme modlitbou. Sergej, mohl bys ji prosím pronést? Ano, modleme se k Jehovovi. Svrchovaný Pane Jehovovi, chválíme tě, děkujeme ti, že jsi nám dal příležitost sejít se zde jako výbor pro náboženskou kázeň, abychom mohli mluvit o tvém slovu a především vykonávat spravedlnost tak, jak je stanovena v písmu. Svrchovaný Pane Jehovovi, ať nás tvůj svatý duch vede a provází, abychom mohli v duchu pomoci a hledání harmonie a jednoty sboru být vedeni tvým svatým duchem a moudrostí, která nám bude dána, abychom mohli vykonat to, co je spravedlivé. Ve skutečnosti, Otče, jsme jen prosté nástroje. Ty jsi ten, kdo vykonává spravedlnost. Kéž to dosáhnete ve prospěch svých opravdových životů k slávě svého jména. To vše ve jménu Ježíše Krista, našeho Pána. Amen. Jako starší jsme se řídili pokyny v knize Pečujte se božím stádem, jejíž zkratka je SFL. A zde to bude, cituji SFL kapitolu 12, bod číslo 1. Když se starší dozvědí, že byla spáchána vážná chyba, musí jednat bez prodlení, aby ochránili sbor a pomohli provinilcům, podle Judy, verš 4. Pokud by starší zanedbali řešení takových záležitostí, mohlo by to zpomalit působení Jehovova svatého ducha na sbor. Starší se musí nejprve ujistit, že provinění je dostatečně závažné, aby odůvodnilo zřízení výboru pro náboženskou kázeň. Od událostí, které se odehrály v roce 2021, kdy vedoucí sbor pobízel svědky Jehovovi po celém světě, aby se nechali očkovat, což vedlo ke smrti některých z nich, jsme jednotlivě psali členům vedoucího sboru, abychom je varovali. Trvalo nám nějakou dobu, než jsme dali dohromady výbor alespoň ze 3 starších, protože starší byli v šoku a bylo nutné se zorganizovat mimo vedení vedoucího sboru. Cílem tohoto výboru starších je zjistit hříchy a pomoci hříšníkům k pokání. S laskavostí jsme si dali čas, abychom trpělivě sledovali, zda si tito bratři sami uvědomí závažnost svých činů a změní své chování. Bohužel však každé jejich další vystoupení jasně ukazovalo, že naši bratři stále pokračují špatným směrem, aniž by pomysleli na pokání ze své viny. Rozhodli jsme se tedy v červnu 2025, tedy minulý měsíc, pozvat každého z dotčených bratří doporučeným dopisem s potvrzením o doručení. Jsme si tedy jisti, že tento dopis skutečně obdrželi. Litujeme, že se ani jeden z nich neobtěžoval dostavit na toto předvolání, které se týkalo následujících hříchů. Nedůstojné a drzé chování SFL kapitola 12,16. Zlomyslné a úmyslné lhaní, falešná výpověď, kapitola 12,22 SFL. Bývalý zločinec, SFL 12,24 vražda, SFL 12,38. Odpadlictví, SFL 12,39.
Takže začneme tím, že si připomeneme fakta a posloucháme tebe, bratře Jane. Připomínáme vám, že bratři z vedoucího sboru předvolaní před tento výbor starších jsou pouze ti, kteří se aktivně podíleli na aktualizaci zpráv, která probíhala v letech 2021 až 2022 na UW.org. Předvolaní bratři jsou tedy následující: David Splane, Kenneth Cook, Stephen Lett, Jeffrey Jackson, Samuel Herde, Gerrit Lush, Mark Sanderson, Anthony Morris III. Naši drazí bratři jsou obviněni z toho, že se zvláštní naléhavostí podněcovali více než 8 milionů svědků Jehovových na celém světě plus 13 milionů sympatizantů, aby přijali terapii běžně nazývanou očkování proti COVID-19. Tento výbor starších se snažil zjistit důvody, které vedly vedoucí sbor k rozhodnutí podpořit právě tento lékařský zákrok. To, zda člověk přijme nebo nepřijme lékařský zákrok, je rozhodnutí, které závisí na právu každého jednotlivce podle jeho zdravotního stavu a osobních preferencí. Jednotlivec musí mít možnost svobodně a bez jakéhokoliv nátlaku či vnějšího donucení souhlasit s léčbou, kterou si zvolí. Postoj, který zastává vedoucí sbor, je tedy v rozporu s křesťanskou svobodou a představuje vážné porušení biblických zásad, zejména těch, které jsou uvedeny v listu Římanům ve 14. kapitole a v prvním listu Korinťanům v 8. kapitole. Kromě již zmíněného morálního hlediska představují projevy bratří obviněných a předvolaných k tomuto výboru jasné porušení lidských zákonů týkajících se výkonu svobody, individuální svobody bratrů a sester. Například rezoluce 2361, přijatá 28. ledna 2021 Radou Evropy, která v článcích 731 a 732 stanoví, že očkování nesmí být povinné a že nikdo nesmí být vystaven politickému, sociálnímu ani jinému nátlaku, aby se nechal očkovat. Pokud si to on nebo ona nepřeje udělat osobně, nikdo nesmí být diskriminován za to, že nebyl očkován kvůli možným zdravotním rizikům nebo za to, že se nechce nechat očkovat. Konec citace. Jelikož podnítili celou komunitu svědků Jehovových, aby si nechali aplikovat tyto experimentální lékařské přípravky, bylo dosaženo nejhoršího, když se projevily následky. Děkuji. Nevyhnutelně se projevily dramatické následky, tedy nežádoucí účinky vedoucí k nemocem a smrtelným úmrtím. To se stalo v době, kdy se mnoho spolubratrů nechtělo nechat očkovat. Až do dnešního dne, v roce 2025, naši bratři, kteří jsou stále členy ústředního sboru, nadále podněcují k těmto injekcím. Obsah našich publikací, jako jsou Zkoumejme písma každý den, Strážná věž nebo naše shromáždění v roce 2025 to dokazuje. Například na shromáždění Křesťanský život a služba v týdnu od 3. do 9. března 2025 pod tématem Projevujme důvěru v Jehovovu organizaci v bodě aktuality číslo 9 ústředního sboru 2021 jsme vybrali 2 citace z proslovu bratra Davida Splanea. Jsem přesvědčený, že Jehova dává svým služebníkům prozíravost, aby zůstali v zemi živých, jak říká žalm. Druhá citace. Dovolil by Jehova, aby ústřední sbor a jeho pomocníci, misionáři, drtivá většina betelitů a další služebníci v plném čase dodržovali ochranná opatření nebo přijali vakcínu, kdyby to pro ně bylo nebezpečné? Pamatujeme si na tyto různé výroky bratra Splanea. Velmi dobře. Bratře Serge? S ohledem na závažnost těchto skutečností a jejich dopad na zdraví bratrů, na jejich život a také na to, že kvůli tomu byla narušena křesťanská jednota v mnoha sborech po celém světě, mnoho bratrů a sester se tak ocitlo rozdělených, ostrakizovaných, vyloučených, pomlouvaných a odsunovaných stranou. Jejich volání o pomoc, o vyslyšení, o smíření a o hledání pokoje. Pokoj zjevně nebyly vyslyšeny. Takový postoj, jaký vyjádřil tento ústřední sbor, se zdá být daleko od odrazu láskyplné osobnosti našeho Boha Jehovy a našeho dobrého pastýře Ježíše Krista.
Ze všech těchto důvodů a mnoha dalších se výbor, který byl ustanoven, snažil mimo jiné zjistit toto od obviněných bratrů. U bratra Marka Sandersona, který v roce 2021 představil 4. aktuální zprávu. Jaký je náš postoj k očkování? Svědkové Jehovovi nejsou proti očkování. Bratře Marku Sandersone, výbor chtěl vědět, na jakých biblických zdrojích si založil své prohlášení, že svědkové Jehovovi nemají žádné náboženské námitky proti očkování. Bratře Marku, když jsi zmínil, že 50% bratrů z Betelu se nechalo naočkovat, proč si nechtěl zachovat přísnou neutralitu tím, že bys výslovně zmínil také těch dalších 50%, kteří se naočkovat nenechali? U bratra Stephena Leta, který v tomtéž roce 2020 představil 8. aktuální zprávu. Jelikož tuto informaci máme, chceme, abyste věděli to, co víme my. Bratře Let, zmínil si tým bratrů, které pověřil vedoucí sbor, aby ověřili spolehlivost mRNA vakcín, které byly následně doporučeny bratrům a sestrám po celém světě. Výbor chce vědět, kdo jsou tito bratři a pod jaké oddělení v Betelu nebo jinde spadají. Jaké mají oficiální kvalifikace, aby mohli být považováni za kompetentní v oblasti veřejného zdraví, pro kterou byli pověřeni vedoucím sborem. Vedoucí sbor. Z těch 99% bratrů očkovaných v Betelu, jak bychom mohli, bratře Let, zcela transparentně zjistit, kolik z nich bylo očkováno z vlastní vůle a přesvědčení a kolik z nich bylo očkováno z donucení? Připomínám bratru Letovi článek zveřejněný na našich stránkách www.pok.org, který má téma, cituji, může křesťan přijmout lékařskou léčbu? Tento článek klade mimo jiné 2 otázky, když je křesťan vyzván, aby si zvolil lékařskou léčbu. A tuto otázku chci položit bratru Letovi. Otázka zní následovně. Mám jasnou představu o léčbě, kterou mi nabízejí? A rada zní, cituji, Bible radí vyhledávat seriózní informace, místo abychom věřili všemu, co se říká. Je citován text z Přísloví, kapitola 14, verš 15. Druhý důležitý bod článku, související s naléhavou otázkou. Měl bych si vyžádat druhý nebo dokonce třetí lékařský názor. Komentář k této otázce říká, že může být užitečné poradit se s mnoha rádci, zvláště pokud máte vážný zdravotní problém. Je citován verš z Přísloví, kapitola 15, verš 22. No, tohle je součást, bratře Lete, těch moudrých rad, které si nám až dosud vždy předával. Bratře Lete, jsi si jistý vzhledem k těmto bodům, že jsi měl jasnou představu o tom, co jsi svým bratrům navrhoval ohledně této vakcinace? Věděl jsi, že tyto vakcíny obsahují buňky z embryí potracených lidských dětí, které byly v těchto luciferázových vakcínách, že společnost Moderna o těchto vakcínách hovořila nikoliv jako o léčivých přípravcích, ale spíše jako o elektronických zařízeních o nanorozměrech? S pomocí. Když jste doporučovali celodobým bratrům a sestrám, aby si nechali aplikovat injekci pod hrozbou, že jinak přijdou o privilegia nebo budou vystaveni jiným nespravedlivým opatřením tohoto druhu, dávali jste jim upřímně možnost dodržet bod 2 tohoto článku, tedy radit se a přijímat rady od mnoha lidí, než se rozhodnou? Uvědomujete si, že jste je nutili porušit biblický princip uvedený v Přísloví 15:22, který je rovněž zmíněn v tomto článku? Může mít výbor volný přístup ke svým bratrům a sestrám? A umožnit každému z nich, aby nám sdělil své svědectví prostřednictvím e-mailů, které bychom jim mohli zpřístupnit. Jaké skutečnosti shromáždili, aby mohli příznivě hovořit o těchto injekcích a doporučit tyto produkty? Výbor by také rád věděl, bratře Lete, můžeme mít přístup k obsahu dokumentů, které takto konzultovali? Můžeme to vědět podrobněji? Od kterých amerických státních služeb nebo mezinárodních organizací získali své informace?
Jsme si vědomi, že se nejedná o vědeckou studii, ale můžeme vám předat to, co naši bratři pozorovali. Když uznáváš, že zpráva bratrů, kteří byli vysláni zjistit informace o těchto vakcínách, není vědeckým zdrojem, co to tedy je? A proč vedoucí sbor předkládá 8 milionům svědků Jehovových nevědeckou studii jako vzor, když závažnost situace vyžadovala obrátit se na nejpokročilejší vědecké studie? Jak by vedoucí sbor reagoval, kdyby vám bratr nebo sestra ve sboru doporučili užívat nějaký lék na základě svých vlastních pozorování a zcela nevědeckých závěrů, které by neměly žádnou oporu v medicíně? Vzali byste to vážně? Bratře Lecku, uvědomuješ si, že když si bratry žádal, aby uplatňovali Římanům 13, kde jsou křesťané povzbuzováni k podřízenosti vládním autoritám tohoto světa, ve skutečnosti si je žádal, aby se podřídili veřejným politikám povinného očkování, které byly v mnoha zemích ve skutečnosti nezákonné, protože byly přijaty v rozporu se samotnou ústavou dané země? Tyto zákony a nařízení byly od samého počátku v rozporu s existujícími vyššími zákony a proto byly už svou povahou konfliktní. Tudíž byly nelegitimní? Například etický kodex lékařů zaručuje občanům právo na svobodný a informovaný souhlas při volbě lékařské léčby. To je v rozporu s povinným očkováním. Jak tedy mohou být zákony, které jsou sami se sebou tak legitimní, nelegitimní vůči zákonům božím? Děkuji bratru Janovi a bratru Sergiovi za vaše příspěvky. Byly zajímavé a trefné. Co se mě týče, podíváme se nyní na úryvek z aktuálního bodu číslo 6 z roku 2021, který představil bratr Herde. V jiných částech světa očkování významně zpomalilo šíření viru. Nyní se osobně obracím na bratra Herdeho. Když si před bratry z celého světa prohlásil, že vakcíny proti COVID-19 zpomalily šíření nemoci v některých částech světa. Neříkal si tehdy lež? O jaká data ses opíral? Můžeš nám tyto zdroje poskytnout. Jak je možné, že 10. října 2022 Janine Smolová, tehdejší prezidentka pro rozvinuté mezinárodní trhy ve společnosti Pfizer, prohlásila před Evropským parlamentem, že nebyl proveden žádný test účinnosti proti přenosu viru? Pokud výrobce sám žádný test neprovedl, jak si mohl tvrdit, že to zpomaluje šíření? SFL, což je zkratka pro Společnost pro filozofii a logiku, říká ve své kapitole 12, konkrétně v bodě 22, že se jedná o zlomyslné a úmyslné lži, které jsou definovány jako, odstavec říká, každá lež je odsouzeníhodná. Zlomyslná lež je pronesena se záměrem uškodit. Doufáme, že to nebyl tvůj případ. Ale odstavec říká také toto. Tyto lži nejsou pouhým zveličováním skutečností, ani klamavými prohlášeními o věcech bez většího významu a s relativně omezenými důsledky. A tak lze říci, že tato lež měla velmi vážné následky. A odstavec ze SFL cituje přísloví kapitolu 6, verše 16 a 19, kde se říká, je 6 věcí, které Jehova nenávidí, ano 7, které nenávidí. Falešný svědek, který lže, jakoby dýchal, a kdokoliv, kdo rozsévá sváry mezi bratry. Je zcela zřejmé, bratře Herde, že jsi lhal, jakoby zdýchal, tedy naprosto přirozeně, bez jakýchkoliv rozpaků. A důsledky této lži vedly ke sporům mezi bratry. Bratři začali kritizovat ostatní. Někteří odmítali přijímat jiné bratry u sebe doma. Někteří byli zraněni, jiní zemřeli. Poslechněme si nyní, prosím, další úryvek z videa bratra Herdeho. Děláme maximum proto, abychom pomohli betelitům a dalším zvláštním celodobým služebníkům nechat se očkovat, pokud si to přejí. Když se řekl, že vedoucí sbor dělá vše, co může, aby dal vakcíny k dispozici betelitům, myslíš, že jsi zůstal neutrální? Právě si řekl lež, že vakcína byla účinná, i když nebyla. A teď říkáš o betelitech, pokud si to přejí, jako bys chtěl naznačit, že je necháváš svobodné. Ale jak si mají vybrat podle svého svědomí, když jim předtím lžeš? SFL kapitola 12,16 říká toto. Nedůstojné a drzé chování. Řecké slovo, které je přeloženo jako nedůstojné a drzé chování, je azegeia.
a označuje činy, které odrážejí stav mysli poznamenaný neúctou, pohrdáním božími morálními normami. Bratře RD, nerespektuješ betelity, protože je nepřímo a bez studu nutíš přijmout produkt, který by někteří jinak nikdy nevzali. Takže si skutečně projevil nedůstojné a drzé chování. Nedůstojné a drzé chování. A biblický verš, který je citován v SFL, je Efezanům kapitola 4, verš 19, kde se píše: ztratili veškerý morální cit a oddali se nedůstojnému a drzému chování, aby s chamtivostí páchali všemožné nečistoty. Ano, bratře RD, ztratil si svůj morální cit. Každý křesťan je svobodný ve volbě způsobu, jakým se léčí. Každý ponese své vlastní břemeno, jak říká jiný biblický verš. A to vedlo ke všemožným nečistotám. Stačí se podívat na svědectví bratrů a sester z celého světa, kteří byli psychicky nebo fyzicky zraněni, abychom si to uvědomili. Uvedu jeden příklad z mnoha. Toto řekl jeden z našich bratrů, kterému je 78 let, je pokřtěný už 55 let a žije v Severní Karolíně v USA. Řekl to tedy 20. června 2024. Díváme se, jak naši bratři trpí kvůli vakcíně. Naše rodina neměla žádné nežádoucí účinky po vakcíně, protože jsme ji nepřijali. Ale museli jsme sledovat, jak naši přátelé umírají na infarkty, mrtvice, myokarditidu, turborakovinu. Seznam nežádoucích účinků je příliš dlouhý na to, aby byl vyjmenován. Není pochyb o tom, že vedoucí sbor je zodpovědný za krevní vinu před naším velkým stvořitelem Jehovou Bohem. Vzpomínejte na slova Pavla ke sboru v Tesalonice. Odpadnutí musí přijít jako první před návratem Krista. Bratři a sestry, hlasme tam. Dejte si pozor na jakékoliv další doporučení, které vyjde z jejich úst. Naše rodina byla odsunuta stranou kvůli našemu postoji k vakcíně. Toto je svědectví našeho bratra, který je věrný už 55 let. Není jediný, je jich desítky takových. Nyní se můžeme podívat na úryvek z aktuálního bodu číslo 7 z roku 2021, který představil bratr Luš. To mi připomíná biblický příklad Námána. Prostřednictvím posla řekl prorok Elíša Námánovi, že se uzdraví ze svého malomocenství, pokud se 7krát vykoupe v Jordánu. Jak Námán zareagoval? Zveme vás, abyste si se mnou přečetli 2. knihu královskou, kapitolu 5, verše 11 a 12. Tehdy se Námán rozhněval a odešel a říkal: říkal jsem si, že vyjde ke mně, postaví se přede mě, pak se pomodlí k Jehovovi, svému Bohu, a přejede rukou po mém malomocenství, aby mě uzdravil. Copak Abana a Farpar, řeky Damašku, nejsou lepší než všechny vody Izraele? Nemůžu se v něm umýt a očistit se? Otočil se tedy a rozzlobeně odešel. Náman měl svůj vlastní názor na to, jak by se měl léčit. Měl silné přesvědčení, ale Jehova to viděl jinak. Aby se Naman uzdravil, musel se pokořit a nechat se vést mrtvolou, kterou Jehova používal. Náman s tím měl problém se smířit, ale jeho služebníci to pochopili správně. Co mu řekli, aby udělal, a jaký byl výsledek? Přečtěme si verše 13 a 14. Jeho služebníci k němu přistoupili a řekli: Pane, kdyby ti prorok přikázal udělat něco těžkého, určitě bys ho poslechl, že? Tak proč ho neposlechnout? Vždyť ti jen řekl: umyj se a budeš čistý. Náman tedy sestoupil k Jordánu a ponořil se 7krát, jak mu to přikázal Boží muž. A jeho kůže se obnovila jako kůže malého chlapce. A stal se čistým. Jaké ponaučení si z toho učíme? Stejně jako Náman, i my můžeme mít trochu potíže s přijetím určitých věcí, zvláště pokud máme silné přesvědčení.
Ale jedna věc je jistá, pokud se budeme řídit pokyny, které nám dává prostředník, který Jehova používá, budeme požehnáni a co je důležitější, zůstaneme jednotní. Propuštěno. Použil si příklad Námana, abys nás přesvědčil, že je pro nás dobré vzít si vakcínu proti COVID-19, která nás měla uzdravit a vrátit nám kůži malého chlapce. Myslíš si, že sestra z mé skupiny na kázání, stálá průkopnice, která ti důvěřovala místo toho, aby následovala své svědomí, které jí říkalo, že tento přípravek pro ní není vhodný a která po každé dávce vakcíny trpěla vzácnou nemocí, až nakonec po poslední dávce zemřela, je ti vděčná? Co teď říkáš její rodině? SFL kapitola 12 bod 24 říká toto. Bývalý podvod pomluva. Bývalý podvod znamená úmyslně klamat, použít lest nebo překroutit pravdu, abyste někoho přiměli vzdát se cenné věci, která mu patří. V důsledku toho si překroutil pravdu a přiměl si 8 milionů svědků Jehovových po celém světě, aby si vzali přípravek, který některé z nich přivedl k smrti. Tohle je podvod s bývalým partnerem. Ukradl si zdraví svých sourozenců. Navíc jste to udělali v organizované skupině se všemi ostatními členy řídícího sboru. SFL v kapitole 12, bodě 38 říká toto. Vražda. Člověk se neviní proléváním krve jen tehdy, když někoho úmyslně zabije. Člověk může být také vinen proléváním krve, pokud způsobí smrt někoho z nedbalosti. Udělal jsi to z nedbalosti? Doufáme v to. Ale tvá nedbalost v tom, že jsi nedodržoval křesťanské zásady, uvedené například ve Strážné věži z 15. září 2015 na stranách 8 až 12, tě činí vinným z prolévání krve tím, že jsi způsobil smrt svých bratrů a sester. Toto říká Strážná věž. Ani pobočka, ani starší ze sboru nejsou oprávněni určovat svědkovi, jaká rozhodnutí má učinit v otázkách lékařské péče, i když se sám ptá, co má dělat. Takže si porušil zásadu, kterou jste vy jako vedoucí sbor sami stanovili před několika lety? To je vážný hřích. Máš na rukou krev? Takže, Frejrajne, chcete teď zasáhnout? Ano. A nyní vás zvu ke shlédnutí 2 úryvků z 9. vydání zpravodajství vedoucího sboru za rok 2021, které uvádí bratr Splane. Víme, že mu záleží na našem duchovním blahu. Ale co naše fyzická pohoda, naše zdraví? Záleží mu na tom? A pokud ano, jakým způsobem nám dává dobré rady i v této oblasti? Abychom odpověděli, zamysleme se nad slibem, který Jehova dává v Žalmu 32, verši 8. Tento verš známe, ale podíváme se na něj z určitého úhlu pohledu. Takže Žalm 32, verš 8. Čteme, já, to je Jehova, který mluví, dám ti porozumění a ukážu ti cestu, kterou bys měl jít. Chci ti radit a mít na tebe oko. Ale my jsme díky Jehovově organizaci dostali jasné pokyny už od začátku. To bylo to první. A teď se obracím přímo na tebe, bratře Splane. Cituješ Žalm 32, verš 8 a zmiňuješ, že Jehova nám ukazuje cestu, kterou máme jít. Pak uvádíš příklad ochranných opatření Mojžíšova zákona. Samozřejmě. Jehova inspiroval Mojžíše, aby napsal svá doporučení. Byla inspirována Bohem a předána andělem. Jsou však rady vedoucího sboru inspirované a předávané andělem? Otázka se nabízí, protože tvrdíš, že Jehova jedná stejným způsobem jako v minulosti a dává nám zdravotní a spásná doporučení prostřednictvím své organizace. Tím, že srovnáváš rady vedoucího sboru s těmi, které Bůh předal andělem, naznačuješ, že vy 8 máte nějaké zvláštní božské vedení. Můžeme vědět, jaké je toto vedení? Tvůj způsob uvažování je v rozporu s tím, čemu věříme a co říkáme v našich publikacích.
Vezměme si například oběh Země. Strážná věž z února 2017, strana 26, odstavec 12. Je tam napsáno, ústřední sbor není ani inspirovaný, ani neomylný. Může se tedy mýlit v otázkách nauky nebo organizace. Samozřejmě Ježíš nám neřekl, že jeho věrný otrok bude poskytovat dokonalý duchovní pokrm. Konec citace. Proč neprojevuješ skromnost? Když tuto informaci připomínáš. Také proč nepřipomenout historii a nevysvětlit, že až do 30. let 20. století byl věrný a rozvážný otrok proti očkování? Tvrdíš, že hodnota rad ústředního sboru je rovnocenná s hodnotou Mojžíše? Protože pokud je vedení ústředního sboru božské, měli bychom se z toho všichni radovat a využít toho, abychom zůstali v zemi živých, že ano? Přesto David zvažuje slova, která byla 21. února 2024 zaznamenána od společníka, kterému je 49 let a žije v Heleně ve Spojených státech. Tato osoba dala tento titulek. Plně očkován, nakazil se covidem a zemřel. Zpočátku byli moje teta a strýc proti očkování. Ale po neustálém tlaku ze strany řídícího sboru si, jak bylo naznačeno, mysleli, že by to nedoporučili, kdyby si nebyli jisti. Takže oba dostali 2 dávky. Takže oba chytili COVID-19. Můj strýc bral Ivermectin a měl velmi mírné příznaky. Moje teta odmítla užívat Ivermectin. Měla potíže s dýcháním. Skončila v nemocnici, dostala Remdesivir a zemřela během následujících 10 hodin. O 6 měsíců později prodělal můj strýc těžký infarkt. Byly mu zavedeny 4 stenty a kardiostimulátor. Hluboce lituje, že se nechal očkovat a nechápe, proč to organizace doporučila. Konec citace. Co cítíš ve svém srdci, když slyšíš taková svědectví, Davide? Když tvrdíš, že Bůh si přeje, aby jeho lid zůstal v zemi živých a zároveň prohlašuješ, že Bůh by nedovolil, abychom si vzali vakcíny proti covidu, které nám mohou ublížit. Jak nyní vysvětluješ, že někteří bratři a sestry přesto na tento vakcínu zemřeli? Co cítíš vůči těm, kteří byli po této vakcíně zraněni, postiženi, nebo těm, kteří onemocněli autoimunitními chorobami, turborakovinou, krvácením, paralýzou, nervovými poruchami, srdečními nemocemi, museli podstoupit amputace a dalšími pohromami způsobenými těmito injekcemi? Chápeš, že když stavíš svá slova na úroveň těch, která jsou inspirována Jehovou, hřešíš proti němu rouháním? Stavíš vůli řecké bohyně medicíny Igi na místo vůle Jehovy. Tím, že využíváš svou morální autoritu, stáváš se vinným vraždou svých vlastních bratří. Používáš ve svých slovech Mojžíše, proto tě i já opravím podle tohoto proroka. Tyto verše se nacházejí v takzvaných desateru přikázání. Nebudeš používat jméno Jehovy svého Boha nehodným způsobem, neboť Jehova nenechá bez trestu nikoho, kdo používá jeho jméno nehodným způsobem. A Exodus 23. Nesmíš vraždit. Vy 8 jste zneužili Boží jméno, abyste přiměli přátele udělat to, co jste chtěli. To znamená přijmout farmaceutickou technologii, která v jejich těle koluje a funguje. Otočil se zády ke stvořiteli tím, že jsi vložil svou důvěru do lidí místo do samotného stvořitele. To je myšlenka Žalmu 146:3. Nespoléhejte na knížata ani na člověka, který není schopen zachránit. A to je také myšlenka Jeremiáše 17:5. Toto praví Jehova. Prokletý je člověk, který důvěřuje pouhým lidem, spoléhá na lidskou sílu a jehož srdce se odvrací od Jehovy. Tím, že takto činíme stvořitele lidského těla stranou podporující své experimentální produkty, nemyslíš si, že v důsledku utrpení, které tyto vakcíny způsobují, lidé začnou vinit Boha jako přímého viníka svého neštěstí?
Jak by to mohl sladit s učením, že Bůh nezpůsobuje lidem utrpení? Kniha Starejte se o boží stádo je určená. Kapitola 12,39 říká toto pod heslem odpadlictví. Odpadlictví spočívá ve vzdalování se pravému uctívání, v dezertování, přechodu k nepříteli, vzpouře, opuštění. Opustil si základní učení písma, abys prosazoval své osobní názory. A co je horší, dovedně si je upravil tak, abys je přisoudil Jehovovi. Ignorováním biblických učení a tvrdohlavým odmítáním nápravy se nacházíš v tom, co Bible nazývá odpadlictvím. Ta samá kniha na stejném místě, bod 39, pod bod 3, stále pod odpadlictvím, říká toto. Je to úmyslné šíření učení, která jsou v rozporu s pravdou. Pokud někdo zcela upřímně pochybuje o biblickém učení svědků Jehovových, je třeba mu pomoci. Bude mu poskytnuta laskavá pomoc? Pokud křesťan tvrdohlavě diskutuje o falešných učeních nebo je úmyslně šíří, může to být odpadlictví nebo hymeneus. Pokud nereaguje příznivě ani po prvním a druhém napomenutí, musí být ustanoven výbor pro náboženskou kázeň. Podílíš se na úmyslném šíření učení, která jsou v rozporu s biblickou pravdou a tvrdohlavě diskutuješ o falešných učeních nebo je úmyslně šíříš. Kolik napomenutí jsi dostal? Jen 1 nebo 2? Nebo spíš stovky? Nebo dokonce tisíce? Bral jsi je vůbec v úvahu? Výbor chápe, že ne, protože až do dnešního dne ses neobrátil. Jsi tedy rouhač, vzbouřenec a odpůrce v božích očích. Stručně řečeno, jsi odpadlík. Navíc tvé rady byly příčinou nemocí a úmrtí mezi naším lidem. Jsi vinen zabitím. Nyní se můžeme podívat na úryvek z 10. aktuálního bodu Ústředního sboru z roku 2021, který představil bratr Maurice. Pokračujme v dodržování všech opatření, která se osvědčila. Nošení roušky, fyzický odstup, časté mytí rukou a pokud možno očkování. V 7. aktuálním bodu roku 2021 bratr Loge říkal, že více než 80% mezinárodní rodiny Betelu bylo očkováno. S potěšením vám oznamujeme, že dnes je očkováno více než 99% rodiny Betelu. A totéž platí i pro více než 95% zvláštních celodobých služebníků, kteří nejsou v Betelu. Mnoho našich bratrů a sester zjistilo, že očkování má určité výhody. Například v některých oblastech Bulharska kněží říkají, že vakcíny jsou ďáblův jed. Proto je zde silný tlak proti očkování. Přesto se po zhlédnutí aktuálních bodů od vedoucího sboru jedna sestra a její manžel rozhodli nechat se očkovat. Později nadřízená sestry jí zavolala, aby jí řekla, že kvůli splnění vládních nařízení už nebude moci chodit do práce, dokud nebude očkovaná. Tato paní byla velmi překvapená, když zjistila, že sestra už je očkovaná. Ve skutečnosti byla dokonce jedinou zaměstnankyní, která byla očkovaná. Všechny ostatní musely být propuštěny. Vedoucí oddělení se sestry zeptala, jestli nemá nějaké očkované přátele, kteří by mohli nahradit propuštěné zaměstnance. Tato paní pak zavolala dalším svědkům, které znala, aby zjistila, jestli nemají očkované přátele hledající práci. Ještě ten večer byla téměř všechna pracovní místa obsazena. Personalistka se sester zeptala, jak to, že znáte tolik očkovaných lidí? Sestry mohly podat vynikající svědectví. Celkem bylo přijato do zaměstnání 14 sester a 1 studentka Bible,
protože se řídili moudrými doporučeními a biblickými zásadami, které byly sděleny v různých aktualitách ústřední koleje. Nyní se obracím na tebe, bratře, Anthony Morris, až do aktuality číslo 9. Do roku 2021 ústřední kolej nikdy přímo nedoporučila nechat se očkovat. Ale dělali to nepřímo a zákeřně. Ale ty, Anthony, používáš přímou metodu, když říkáš a pokud možno se nechat očkovat. Co znamená to pokud možno? Podle celosvětových čísel, kdy je 99% rodiny Bethelu očkováno a více než 95% zvláštních služebníků mimo Bethel, je to snadno pochopitelné. Tato čísla by mohla závidět i sovětskému režimu a přesto z toho má vedoucí sbor radost. Ukazuje to, že vůle sdílená vámi 8 a drtivou většinou svědků Jehovových je přijmout tuto jedinou formu léčby, kterou propagujete. Proč se rozhoduješ mezi jinými osvědčenými opatřeními zmínit vakcíny, ale ne jiné možnosti, jako je Ivermectin nebo hydroxychlorochin? Jednoduše roli imunitního systému. Mnoho bratrů a sester si kladlo otázky ohledně vašich skutečných motivací, a to je zcela přirozené. Byl na některé členy vedoucího sboru nebo na tebe samotného vyvíjen nějaký tlak či pobídka, abyste se vyjadřovali tímto způsobem? Pokud ano, můžeš se s námi o to podělit. Pokud ne, jak dnes můžeš svědkům z jury vysvětlit tuto naléhavost? Více než šokující, nutit některé porušit zákon svého svědomí, ty bratry, kteří tento lékařský zákrok stále ještě ve fázi testování nechtěli podstoupit. Navrhuji ti, abychom se znovu podívali na naši moderní historii, protože tě může dovést ke spravedlnosti. Ve skutečnosti, když se podíváme na historii otázky očkování v publikacích, zjistíme, že v roce 1921 bylo označováno za barbarské a ďábelské. V roce 1924 to nebyla šťastná instituce. V roce 1929 byla popisována jako zločin, urážka, šílenství, znečištění. V roce 1931 je popisována jako ďábelský vynález, který má poskvrnit lidstvo. A nakonec v roce 1952 se z toho stala otázka svědomí. To vyvolává otázky. Měl snad věrný a rozvážný otrok nařídit, že očkování je po 31 let v rozporu s křesťanstvím, aby je pak prohlásil za přijatelná? Pro ty z nás, kteří jsou zvyklí bez přemýšlení přijímat vše, co pochází z organizace, jako pokrm přímo od Jehovy, to nutně vedlo ke ztrátám na lidských životech. Kdo nese odpovědnost za úmrtí? Oběti na prvním místě? A také ty, Anthony, protože jsi jako významný bratr upřednostňoval určitou léčbu, konkrétně očkování. Když mluvíš o Bulharsku a poukazuješ na postavení náboženského vůdce, proč nepřipomeneš naši vlastní historii ohledně otázky očkování? Věrný a rozvážný otrok říkal totéž. Zde je to, co řekl Zlatý věk ze 4. února 1931, který tomuto tématu věnuje 10 stran. Proč očkování není pro křesťany? Na straně 295 najdeme toto. Ze všech vynálezů, které byly lidstvu vnuceny, aby ho poskvrnili, je nejzákeřněji ďábelský právě očkování. Zachoval se domýšlivě způsobem, jaký popsal Ježíš v Lukášovi 6:41. Proč hledíš na třísku v oku svého bratra, ale nevšímáš si trámu ve svém vlastním oku? Tvoje pozitivní propagace očkování motivuje mnoho spolubratří, aby následovali své svědomí a nakonec tuto formu lékařského ošetření přijali. Co ti brání zůstat neutrální v otázkách zdraví? Požádal tě Ježíš, abys dělal reklamu pro Big Pharma? Požádal tě Ježíš, abys usiloval o nahrazení svědomí každého jednotlivce? Jak můžeš tvrdit, že zůstáváš neutrální, když uvádíš tyto dva příklady ve svém projevu, a to za prvé příklad sestry a jejího nerozhodného manžela, kteří nakonec zvolili řešení doporučené svědomím vedoucího sboru, tedy očkování?
A druhý příklad, ten sester z Bulharska, které byly požehnány tím, že získali práci, protože také následovali moudrá doporučení aktuálních bodů vedoucího sboru. Tím, že si nechali aplikovat injekci. Přitom jsme věděli, že tento vakcinační přípravek je nebezpečný, protože byl stále ve fázi experimentování. Proč nemluvíš o principu opatrnosti, pokud jde o něco nového, co se dotýká posvátnosti života? Proč neobracíš pohled svých druhů ke stvořiteli úžasného lidského těla, obdařeného úžasným imunitním systémem? Ztratil jsi důvěru v božskou technologii? Kvůli mé účasti na stavebních projektech? Zde je následující úvaha. Než začneme s nějakými pracemi, musíme připravit analýzu rizik. Moje otázka tedy zní, připravil jsi analýzu rizik, než jsi podpořil očkování? Než se spustil do této podpory očkování, věděl jsi, co obsahují ty lahvičky? Věděl jsi, že se v nich nachází oxid grafenu? Znal jsi elektromagnetické vlastnosti tohoto prvku? Přemýšlel jsi o dlouhodobém vlivu na krev, orgány a lidský život? Pokud na stavbě nebo při běžných činnostech na místě zasvěceném Jehovovi dojde k incidentu, téměř nehodě nebo nehodě, musíme vyplnit zprávu. Vyplnil jsi nebo četl takovou zprávu? Každopádně pobočky a vedoucí sbor obdrželi mnoho svědectví o škodlivých účincích vakcín proti covidu, ale nebrali je v potaz. Právě naopak. Ukažme si to na svědectví Abdiáše. Jmenuji se Abdiáš, jsem svědek Jehovův a jsem aktivní už 25 let. Až do dnešního dne jsem sloužil jako starší a stálý průkopník po mnoho let. Pokud dnes svědčím anonymně, je to jednoduše kvůli chorobnému strachu, který někdy vyvolávají autority uvnitř organizace svědků Jehovových. Připadá mi totiž směšné, že v organizaci, která si říká pravda, nemohu říkat čistou pravdu. Mohu dosvědčit, že během covidové krize se v mé sboru objevily napětí a rozdělení. Někteří si přes Zoom dovolovali napomínat bratry a sestry, kteří byli k očkování zdrženliví, a nabádali je, aby poslouchali organizaci a nechali se očkovat. Mohu také dosvědčit o sestře z mého sboru, asi 35 let, která se naprosto nechtěla nechat očkovat, ale která nakonec po opakovaných nátlacích ze strany organizace, proslovech, komunikaci a pak po proslovu jednoho staršího, který povzbuzoval k poslušnosti a očkování, což byla poslední kapka, nakonec ustoupila a nechala se očkovat. Rychle začalo celé její tělo selhávat. Musela zaplatit ekvivalent 5 nebo 6 měsíčních platů a cestovat do sousední země, aby podstoupila řadu lékařských vyšetření. Vím, že lékaři měli velké potíže pochopit, co se s ní děje. Zdá se, že se jim ji nakonec podařilo stabilizovat, ale dnes nevím, jaký je její zdravotní stav. Samozřejmě hluboce lituje, že podlehla tlaku organizace a starších. Když jsem staršímu vysvětlil, že to bylo po jeho projevu, co se tato sestra nechala očkovat, odpověděl mi, že je mu to jedno, že mu Jehova nemůže nic vyčítat, protože jen poslouchal pokyny své organizace. Mohu také dosvědčit, že se mnou starší během období covidu mluvili přes Zoom, aby mi vyhrožovali, že mě napomenou, pokud budu dál povzbuzovat své bratry a sestry k opatrnosti před očkováním. A sděloval jim obavy některých dalších zdravotnických autorit, které upozorňovaly na možnou nebezpečnost vakcín proti covidu a na případné budoucí vedlejší účinky. Nyní ti připomínám úvahu z přísloví, kapitola 14, verš 12. Existuje cesta, která se člověku zdá správná, ale nakonec vede ke smrti. Zvaž také kazatele 7.29. Zjistil jsem jen toto. Pravý Bůh stvořil lidi přímé, ale oni se vydali vlastními cestami. Bohužel následuješ své vlastní plány. Tím, že se stavíš na stranu technologických produktů propagovaných farmaceutickými společnostmi s pochybnou pověstí, místo abys od nich držel odstup, bys přece měl vědět, že to není tvoje místo.
Výbor by rád věděl, jestli si v roce 2025 znovu navázal kontakt se sestrami z Bulharska, aby zjistil, jak pokročit s požehnáním, na které jsi ve svém projevu narážel. Toto vakcinační požehnání jim umožnilo najít si práci. Ale umožňuje jim to mít až dodnes dobré fyzické zdraví? Jsou stále mezi živými, jak říká bratr z Plané? Opravdu se o ně staráš? Nebo jsi tento příběh uvedl jen proto, abys udělal očkování přitažlivějším? Také bez jakýchkoliv rozpaků říkáte, že za těchto okolností byla podána dobrá výpověď. To je zcela nepravdivé. Dobré svědectví znamená žít podle biblických standardů a nezapojovat se do světských sporů navzdory tlaku nebo obtížím. Váš postoj vás jasně dovedl k rozhořčenému a nehoráznému chování. Jsi také vinen ze zabití. Připomíná se SFL 12 až 16, týkající se rozhořčeného a nehorázného chování, kde se mluví o činech, které odrážejí postoj poznamenaný neúctou, pohrdáním, ba dokonce opovržením božími morálními normami a jeho zákony a jeho autoritou. Bratře Maurici, kvůli tvému provakcinačnímu postoji, tvé výroky a činy, stejně jako tvé smýšlení, které jsou zde zdůrazněny, ukazují, že bohužel nemáš mnoho lásky, ohleduplnosti, soucitu ani slitování s těmi, kdo trpí na těle, na svědomí a s těmi, kdo mají odlišný názor. Tvůj projev nebere v úvahu svobodu křesťanského svědomí, jak je vyjádřena například v listu Římanům ve 14. kapitole. A v prvním listu Korinťanům v 8. kapitole. A konečně, v jiné rovině, by výbor rád věděl, zda můžeš sdílet skutečné důvody svého odchodu z vedoucího sboru, a to ve jménu pravdy, která by měla charakterizovat organizaci nesoucí jméno Jehovy. Bible nám skutečně mnoho říká o příčinách boží nespokojenosti se svými služebníky, ať už to byli proroci, soudci, králové nebo apoštolové. Jaká je příčina boží nespokojenosti vůči tobě? Má to něco společného s řešením covidové krize, nebo je to něco jiného? Moc děkuji bratře Jan a bratře Serge za vaše příspěvky a dobrou přípravu. Chceš to uzavřít, bratře Serge? Velmi rád, děkuji bratře Mec a děkuji bratře Jan. S ohledem na tuto skutečnost a vzhledem k tomu, že žádný z uvedených členů ústředního sboru nebyl řádně předvolán ani nepřijal pozvání dostavit se před výbor pro náboženskou kázeň, který byl vytvořen za účelem pokusu o obnovení faktů, položení základů pro návrat k dialogu mezi rozdělenými členy celosvětového shromáždění svědků Jehovových, aby byla obnovena pravda a byla vykonána spravedlnost pro oběti v duchu milosrdenství a odpuštění, výbor dochází k následujícím závěrům. 1. Ať se bere v úvahu slovo Bohu. Cituje se 1. Korinťanům kapitola 8. Bratři, kteří se účastnili těchto aktuálních záležitostí, porušili biblické zásady týkající se individuální svobody každého člověka ohledně volby lékařského ošetření na základě osobního svědomí. 2. Že toto podněcování k porušování biblických principů bylo provedeno prostřednictvím zákulisních a přímých mechanismů, prostřednictvím dovedně konstruovaných projevů a biblických veršů vytržených z kontextu, jako například v listu Římanům 13, kde děkuji. Příklad Nahamana použitý mimo kontext. 3. Že bylo porušeno svědomí bratrů a sester, například prostřednictvím obsahu dopisů starším ze dne 19. prosince 2022, které nespravedlivě vylučovaly neočkované bratry z účasti na školeních, stejně jako dopis plně zaměstnaným služebníkům ze dne 6. srpna. V roce 2021, kdy ústřední sbor vnutil svůj názor, postoj a osobní poznání tím, že povzbuzoval k užívání experimentálních vakcín, přestože mnoho bratrů tento produkt nechtělo přijmout. 4. Z tohoto důvodu bratři z ústředního sboru zhřešili proti našim bratrům a to představuje hřích proti Kristu. Podle 1. Korinťanům, kapitola 8, verše 11 a 12, kde se praví, cituji, tak tvým poznáním zahyne slabý člověk. Tvůj vlastní bratr, za kterého Kristus sám zemřel.
Když takto hřešíte proti svým bratrům a zraňujete jejich slabé a křehké svědomí, hřešíte proti samotnému Kristu. 5. Že odpovědnost za škodlivé účinky injekcí, úmrtí, nemoci, fyzické, duševní, emocionální, psychické utrpení, sociální tíseň, rozkol v shromážděních a tak dále. Na bratrech a sestrách, kteří to přijali pod tlakem centrální koleje, spočine na této centrální koleji, která byla z iniciativy tohoto podněcování někdy doprovázena hrozbami, sankcemi pro každého, kdo odmítl injekce proti covidu, nebo dokonce dopisy zaměstnancům na plný úvazek, již citovanými v odstavci 4, který stanoví poděkování, odepřít neočkovaným bratrům přístup k výsadám služby. 6. Že členové tohoto řídícího sboru zjevně hřešili proti Bohu a proti svým bratrům, aniž by se veřejně snažili omluvit, požádat o odpuštění, které potřebují, nebo byť jen projevili sebemenší lítost tváří v tvář svým četným hříchům, a to opakovaně a s plnou znalostí faktů. Výbor dospěl k následujícímu závěru. Podle mého názoru, že současní členové tohoto řídícího sboru se sídlem ve Warwicku ve Spojených státech amerických, jmenovitě David Splane, Kenneth Cook, Stephen Ladd, Jeffrey Jackson, Samuel Hurt, Gerrit Loesch, Mark Sanderson, Anthony Morris III, již nejsou veřejně způsobilí vykonávat funkce starších ani pastýřů božího stáda. Za druhé. A současní členové tohoto řídícího sboru se sídlem ve Warwicku ve Spojených státech amerických, jmenovitě uvedení tímto výborem, a to pan David Splane, Kenneth Cook, Stephen Ladd, Jeffrey Jackson, Samuel Hurt, Eric Loesch, Mark Sanderson a Anthony Morris III, již nejsou aktivními svědky Jehovovými. Mají lhůtu 2 měsíců na to, aby napadli toto rozhodnutí nebo se proti němu odvolali. Za třetí, a že jeho bratři, členové řídícího sboru se sídlem ve Warwicku, nechtěli naslouchat svým bratřím, kteří napsali stovky dopisů, ani se s nimi setkat, když je vyzývali k dialogu, rozumu a pokání za účelem upevnění míru, ale odmítli své bratry vyslechnout, a proto v souladu se slovy našeho Pána Ježíše Krista v Matoušovi 18, verše 15 až 17, kde se zejména v 17. verši praví, cituji, jestliže je neposlechne, pověz to sboru. A jestliže neposlechne ani sbor, a děti jako pohan nebo výběrčí daní. Konec citace. Ale tato Ježíšova slova bere výbor na vědomí a na tomto základě učiní správu veřejnou před shromážděním bratří a sester na celém světě, všemi dostupnými sociálními kanály. Děkuji, bratře Sergeji, za toto shrnutí. Jsme samozřejmě zarmouceni, ale bylo nutné toto důležité rozhodnutí učinit. Pokud tedy všichni souhlasíme s tímto závěrem, myslím, že tomu tak je. Tímto končí toto slyšení výboru pro náboženskou kázeň. Pokud nebudou vzneseny žádné další komentáře, požádali jsme bratra Jana, aby toto zasedání zakončil modlitbou. Takže máte co dodat? Ne? Je to v pořádku? Nasloucháme ti, bratře Jano, při poslední modlitbě? Náš nebeský Otče, jsme rádi, že jsme mohli i svou malou částí přispět ke spravedlnosti. Stvořil si lidi s různými duchovní smysl a smysl pro spravedlnost jsou pro nás velmi důležité a snažíme se dělat vše, co je v našich silách, abychom se jim přizpůsobili a abychom mohli pomáhat těm, kteří jsou kolem nás, uplatňovat tuto spravedlnost v jejich životě. Bohužel ti, kdo mají v našem světě moc, jsou velmi často ovlivněni ďábelskou mocí satana, aby naplňovali jeho vůli, a náš příspěvek k tomu, abychom tomu zabránili, spočívá ve snaze rozumně přesvědčit bratry z ústředního sboru v určitých otázkách. Ve vztahu k řízení covidové krize uvnitř organizace to upozornilo na mnoho svědomí mezi našimi bratry a sestrami, mezi námi samotnými, a vidíme, že zde panuje neklid, který je třeba vyřešit. Požehnání se může vrátit jen tehdy, pokud se bude brát ohled na spravedlnost, ale také na milosrdenství. Proto ještě dáváme našim bratrům určitý čas. Vedení ústředního sboru, aby se mohli vzpamatovat, vrátit se k rozumu a uniknout ďáblově pasti.
Prosím, požehnej úsilí, které bylo v tomto výboru vynaloženo, všem svědomím, která pracují na tom, aby byla pravda o tomto tématu známa, aby mohli varovat, upozorňovat a tak zůstat jednotní. A ve jménu Ježíše Krista, našeho Spasitele, se modlíme a děkujeme vám. Amen.